Dámy a pánové, konečně to přišlo. Je to tady, přišel ten tablet, o kterém jsem vám povídal včera. Nebo takhle, přišel asi hodinu zpátky, ale to je nepodstatný, prostě dorazilo to. S tím, že já bych se nejradši hnedka vrhnul na toto tady zprovoznit, začít na tom pařit a všechno tohleto, ale já bych na to asi chtěl udělat unboxing. Takový prostě nostalgický unboxing, jak se patří, protože mám to hezky tady v původní krabici, do toho mám ještě tady tu klávesnici, ten keyboard, takže dle mýho by se to zasloužilo udělat nějaký unboxing na hlavní kanál, protože je to přece jenom taková, za prvý pro mě nostalgická věc, za druhý taková svým způsobem, jako dá se říct, i raritní záležitost. Jo, protože tablety tohle z toho stylu, ty už se moc často na YouTube nevidějí. Jo, to už prostě nenajdete jen tak. Přemýšlím, já nevím, co jsem chtěl, ty vole, proč jsem sem šel? Už vím, dámy a pánové, potřeboval jsem si jít pro rifle, páč. Jdu do města, jdu nakoupit nějaké mňamky. No a ty vole, moc se těším, až udělám ten unboxing a budu na tom tabletu zase řádit, pařit, gamesit. Ježišmaro, to bude boží.